Logicky, tahle písnička má zase speciálně udělanou mapu. Čumte zase na to, ty vole, ty barvičky a jak to tam skáče všechno, to je masakr. To je fakt masakr. To tam všechno skáče. What the fuck? To je blázen. Já zkusím jinou obtížnost, ukaž to. Tohle je zas moc lehký, ne? Zkusíme to, ty vole. Tam to bylo hrozně brutální. Ale jsem se neskyhal dívat ani na ty barvy, jako. Čemu je mapa, když si neskynete ani všima toho v okolí, ne? Prostě ty barvy jsem skoro neviděl, jak jsem musel hrozně rychle koukat na ty kostky. A teďka si budeme užívat trošku barvičky, ne? Ty vole, ty kruhy jsou boží. Ty vole. Těch efektů je hrozně moc, ty vole. Mně přijde, že mi to laguje trošku v tom hře. Uvidíte, jaký to bude na videu. What the fuck? Ty efekty jsou tak brutální. What the fuck? To je masakr. Ale tohle asi zvládnete jenom na ty nejlepší počítači. Já vidím, jak se mi to kouše. Ty vole. Ty efekty jsou brutální. Já vidím, jak se to kouše jak svině. Jaký oblouky, ty vole. To je brutální. Ty vole, ty efekty. What the fuck? Jak se to točí, ty vole. To je úplně brutální. What the fuck? Já vidím, jak mám nízký FPS. Ty vole. Ty vole, co to je? What the fuck? Tak to je masakr, ty vole. Ty vole, to je jak kdyby letěl úplně ve hvězdný bráně, tím tunelem, ne, ty vole. To bylo brutální. Ty vole, to bylo tak brutální.
Lidi, tenhle song, i kdybyste si to nechtěli zahrát, tak si dejte tady prostě light show, že nebudete mlátit kostkama a budete nakoukat na ty barvy. A to je pecka jak svině.